Přátelé, doufám, že něco uslyšíte. Jsme na D1 a dneska vám ukážu tenhle krásný Peugeot 508. Jsou to zase takové moje první dojmy. Já si myslím, že vzhled je super. A já vám ho dneska ukážu v jeho přirozeném teritoriu, což je dálnice. Tak, už mě doufám pořádně slyší. Kdyby to nebylo slyšet zvenku, tak vás ještě jednou vítám a jdeme se mrknout na první dojmy z tohohle auta. Tak, couvací kameru máme, takže je to super. Sice to její rozlišení není nic extra, ale k tomu se dostaneme určitě v plnohodnotné recenzi důkladnějiš. Tak, se tady napojíme. Tak, máme režim komfort. Dáme si tam režim sport, na ten jezdím nejčastěji, protože nebo tak na dálnici mi nevadí ani normál, ale když jezdím jako normálně okresky a takovýhle cesty, tak mi podstatně víc vyhovuje režim sport, protože to auto není tak přidušený. Máme tady masáže, které se tady dají krásně nastavit. Nejsem toho asi příznivcem, asi bych si za takovouhle věc v autě nepřiplácel. Koukám, že to hejbe i ze spolujezdcem, takže to vypneme i u spolujezdce. Nastavování je docela jednoduchý, čitelný, všechno je v češtině. Nechápu, proč teda ty masážní postupy nejsou v češtině. To jsem úplně nepochopil, ale to je jedno. Já bych si za to nepřiplatil. Máme tady 1.6 přeturbenou, máme 165 kW, 625 koní, myslím, že to auto jede velice slušně. Není to ale žádný trhač asfaltu, nepleťte si to s tím, že budete hrabat na dvojku, na trojku, že prostě budou kvílet gumy, že budete řezat zatáčky jako v hodeči, vůbec. Toto auto je dálniční přesouvadlo, asi tak bych ho nazval a je to taky konkurent pro takový ty dálniční auta, jako je Passat, jako je Talisman, ergo tady se to zúžení dává zpátky. Podle mého názoru je tohle hlavně dálniční stíhačka. Stíhačka je možná už přehnané označení, ale fakt to zrychluje velice slušně, můžeme si to ukázat. Tady jsem předjel těch kamion, tak já tady zpomalím. Pomalíme třeba na 90, dáme si tam režim sport a šlápneme na to, uvidíte sami pružný zrychlení. Nechám to na automatu, ať si tam kopne rychlost, jakou chce, teda rychlost. Tak jedeme 80 a dáme plný plyn teď. Doufám, že to bude vidět. Jo, krásně zrychlujeme, naprosto krásně. Jo, nad 180, nad 190 už je slyšet ten aerodynamický hluk trošku. A co si myslím, že tady na tom autě je moc hezký, tak jsou bezrámový okna, což je super, ale bohužel to nepřidává tomu odhlučnění. Tohle auto je odhlučený na svoji třídu průměrně. Není to nic nadprůměrného ani nic strašlivého, ale hlučnější v interiéru to auto malinko je a podle mě to dělají ty bezrámový okna. Na druhou stranu, vy to nepoznáte, když jedete takhle. Poznáte to ve chvíli, když míjíte třeba kamion, tak spolu jezde třeba to trošičku zaregistruje, to je pravda. Já si tady zapnu řízení a adaptivní tempomat a ukážu vám, jak se Peugeot 508 dokáže sám postarat o řízení. Nevím, jestli to bude zase opět pořádně viditelný. Máme označený zelený volant, takže auto jede samo. Co
je trošku narvaný vždycky k tomu jednomu pruhu, jo. To auto není schopný jet krásně přesně ve prostřed. Ono se jakoby nalepí na jeden pruh a drží se ho. Případně se chytne druhýho, když to přežene na druhou stranu, takže nedá se na to vyloženě spolehnout. A určitě se na to nedá spolehnout v takovýchto situacích, jako je zúžení. Na to rovnou zapomeňte, to vám radím, to vám dobře radím, prostě to opravdu nedělejte. Bylo hodně zajímavý si sem sednout a vidět takhle malý přístroje a takhle vysoko, je jasný proč Peugeot tím chtěl v vzorném poli řidiče jakoby umístit ten tachoměr s tačkoměrem. Nejsem si úplně jistý, jestli se to povedlo, já si myslím, že je to zajímavá věc. Mně se to docela líbí. Co se týče praktičnosti, mě osobně to nevadí, ale já mám 179 cm, jo, necelých 180. Myslím si, že člověk, který bude mít 170 a míň, tady bude mít problém. Myslím si to, je to můj subjektivní dojem. Neberte mě vyloženě za slovo, jo, asi je ideální si to zkusit. Není žádný problém dneska přijít do jakýkoliv prodejny, prostě Peugeotu, sednout si tam do toho a poštovat si volant a poprosit je, aby vám prostě klíčkama rozsvítili tu palubku a uvidíte sami. Mně se osobně líbí, že opravdu nemusím oči strhávat tak nízko a nepotřebuju tady žádný head-up display. Mně by tady byl úplně zbytečný a chápu, proč tady není. Takže první dojem je zatím docela slušný, kromě trošku vyšší hlušnosti na dálnici, což bych tady očekával lepší u auta v dané třídě. Ale podle mě to dělají ty bezrámový okna a mně se ty bezrámový okna líbějí, takže jsem ochotný to nějak překousnout, protože to není nic hroznýho, nechápejte mě tak, že by tady byl nějaký hluk, to zase ne. Ale na svoji třídu třeba Talisman je odhlučený naprosto ukázkově. Ten je odhlučený na úrovni snad skoro Mercedesu, bych to nazval. Takže tak. Tohle to už známe z Citroenu, je to stejný koncern. Grafiku přístrojů velice kvalitní, už jsem chválil Citroenu, takže zase stejný koncern. Takže super, jako tohle to mě baví, jako jo. Otáčka mě na druhou stranu. Já ještě si na to zvykám, musím říct, jo. Ale zase na druhou stranu já tady mám automat, takže mi vlastně úplně jedno ve finále, kolik otáček tam je, protože tady manuální režim není, nejde to dát do strany, nemá to prostě M-ko, nemá to S-ko, nebo má to S-ko jako sportovní režim, ale řadí to stejně samo. Nedovolí vám to prostě si tam kopnout rychlost, jakou chcete. A když už vám to dovolí, tak je tam to schopný do toho stejně kecat prostě. Takže prostě manuální režim tady stejně vyloženě není, když tady máte jako rádoby pádla pod volantem, které jsou podle mě jak nějak k ničemu. Jako jo. Ale je dobrý, že nejsou pod volantem, že jsou na sloupku řízení, na rozdíl od Volkswagenu, který to mají nesmyslně na volantu. Krásný podsedáky, nevím, jestli to zase bude vidět, který se dají takhle prodloužit. Já vám to ukážu spíš u řidiče, vidíte? Se krásně dají prodloužit a je to fakt jako strašně příjemný, takhle si sem dát ty nohy, prostě chytnout se toho volantu, zapnout si to řízení a nechat to na ten tempomat jet. Vy jste vlastně líní v tomhle autě řídit, vás to auto vlastně nějak nebude extra bavit kvůli tomu, že by bylo dobře říditelný, i když je si myslím docela slušně říditelný na svou třídu, tak prostě vás bude bavit na to řízení se vykašlat, prostě si tam dát všechno, co jde do automatu, fláknout si tam normální režim, pohodlně se usadit, zapnout si svoji oblíbenou muziku a prostě se kochat tím, jak ubývá ta cesta. A to asi byl účel tohohle auta, si myslím. Jinak Peugeot 508 zatím dobrý, baví mě a těšte se na další video už za týden, protože budeme mít klasickou recenzi na tohleto krásné auto. Závěrem bych chtěl poděkovat Peugeotu Unicom v Kolíně, který nám tohleto krásné auto půjčil a doufám pevně, že to není první ani poslední Peugeot od nich. Myslím si, že se máme na co těšit. A fakt to jede hezky. Tady nás brzdí nějaká Q5 třeba teďka zrovna. Takový auto jede s tím jak s hnojem. Tak se mějte fajn, hoďte tam odběr, palec nahoru, jestli se vám video líbilo, tenhle ten první dojem z tohohle auta a těšte se za týden na recenzi. Mějte se krásně a čau.